Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky máme tady rozkecáno a zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a Vilko, pojď nám říct, o čem si dneska budeme povídat. Tak trošku už uplynul nějaký čas, my jsme se nějako nevěděli zoštelovat, takže máme samozřejmě evropský šampionát, toho vyhrál, na to budeme reagovat. Uvedomujeme si, že je to trošku s odstupem času, ale musíte nám to v tomto letnom období trošku prepáčiť. Ďalej máme Southgate a potom máme nejaké ďalšie veci o eure. No a začína nám pomaličky už aj prestupový kolotoč, takže nejaké prestupy, Ramos a tak ďalej, niečo s Messim, Giroud, Berbatov, Souček, Pavel Nedved, Juventus, Ronaldo. Takže je toho opäť veľmi veľa. Začneme teda tou Itáliou, alebo tým Talianskom. No a to je vlastne, Luky, tvoja téma, finále majstrovstiev Európy. OK. Itálie ovládla evropský šampionát. Anglie znovu nezvládla penaltový rozstřel a zůstává bez triumfu na evropském šampionátu. Anglii ve Wembley poslal do vedení po 117 vteřinách obránce hry po 117 vteřinách obránce Luke Shaw nejrychlejším gólem v historii finálových zápasů Eura. V 67. minutě vyrovnal stoper Leonardo Bonucci. V rozstřelu hosté zvítězili 3-2, když Donnarumma zneškodnil pokusy Sancha a Bukaya Saki, jejich spoluhráč Marcus Rashford trefil tyč. Mám velkou radost, protože tým hrál dobře, zasloužili jsme si vyhrát, brzká inkasovaná branka nám způsobila potíže v úvodní čtvrt hodině, pak jsme ale začali hrát, převzali jsme kontrolu nad zápasem. Bylo trošku frustrující, že museli rozhodnout až penalty, řekl Mancini. Zatímco jeho svěřenci neuspěli v rozstřelu dvakrát, Anglie dokonce třikrát. Dvě penalty vychytal Donnarumma, zvolený jako první brankář v historii Eura nejlepším hráčem turné. Máme kliku, že patří k nám, je nejlepší na světě, prohlásil Mancini. Při penaltách musíte mít i štěstí, je mi Anglie trochu líto, dodal někdejší kouč Interu Milan, Manchester United a Zenitu City. Petrohrad. A jo, kurva City, ježiši Kriste, ještě aby nás trénoval Mancini. No jo, no, City, no, sorry. Je 11 večer, omluvte mě. No, velká gratulace do Itálie, já jsem jim upřímně přál to finále. Já jsem jim v tom finále fandil, protože kdyby se s ní zeptal na začátku Eura, jestli budu fandit Itálii nebo Anglii, tak by byla jednoznačná odpověď Anglie. Prostě chtěl bych, aby Angláni vyhráli, aby... No, prostě určitě bych jim přál, ale... Celý ten šampionát, prostě chování anglických fanoušků, chování anglických médií, to, jakým způsobem postoupili v semifinále, kdy byly dva míče na jednou na hřišti, plus to ani nebyl faul, prostě jakože dvě totálně rozhodnutí a rozhodčí to ani nešlo zkontrolovat k VARu, za mě jako úplný skandál, jakože doslova skandál, že to je totálně neomluvitelný až za mě, ale jakože... No prostě je to neomluvitelný, aby to nešlo ani zkontrolovat k VARu, když jsou dva míče na hřišti, plus ten Sterling, co tam spadl, tam se za sebou hodil klasicky, no prostě už jenom tady z toho důvodu jsem to prostě přál Italům. Takhle, když dal Lukáš na začátku zápasu góla, tak jsem nebyl vyloženě naštvaný, protože to Lukáš hraje za United. A tak jemu jsem to přál, ale potom, když Bonucci vyrovnal, tak jsem měl mega radost a pak na penalty už to bylo jasný a přál jsem to klubům z Itálie, no. Já to mám úplně, jako rovnako, že já se přiznám, sice já jsem v finále velmi nemohl sledovat, já jsem viděl předložení a penaltový rozstřel iba, ale úplně rovnako to mám, že proste Anglicko je srdcovka, ale to celé Euro, mňa veľmi nerštvalo to Dánsko semifinále, to bolo takýba bodka. Ja už som sa od začiatku rozšiľoval nad tým herným poňatím toho Southgate'a, nad tými hráčmi, ktorí tam hrajú, to ma akože štvalo. I keď sa tá zostava pomalička akože zlepšovala, že už fakt potom sa na to dalo aj pozerať, že na tú zostavu, že kto tam hraje, ako to vyzerá, že už to bolo celkom OK, ale ten úvod mi to dosť nechutil. Celkovo aj to herné poňatie mi to trošku akože znechutilo, Taliani išli od prvého zápasu, brutálny futbal, takže ak by nevyhrali, asi by to bola taká malá futbalová tragédia podľa mňa, hoci nie až taká, ako keď vyhrali Portugálci majstrovstvo Európy proti Francúzom, kde Portugálci vlastne vyhrali jeden zápas v riadnom hracom čase, mali tam 3 remízy, jedna výhra po penáltach alebo nejako takto.
Takže asi trošku menšia, ale proste Taliansko si to úplne zaslúžilo. Čo sa týka ešte toho, máme tu napísané, že Donnarumma vyhral akože najlepšieho hráča turnaja, to je za mňa trošku akože mimo, akože vo finále bol fantastický, klasicky vychytal 3 penalty, ale ja som bol z toho hotový, že ako to mohol vyhrať, akože nie, že by chytal zle alebo niečo, ale no našiel by som minimálne 4 futbalistov, ktorí boli lepší, akože Spinazzola, kde je Luke Shaw, Tikokso, Jorginho bol podľa mňa fantastický, neviem, ten Donnarumma za mňa, že by som bol úplne uchvátený z jeho ako toho, že čo tam on vychytal, to určite nie. Ale určite ne, a jeho hra nohama během toho turnaje byla no úplne šílená. Ako horší bol iba Pickford. No to je pravda. No horší bol iba Pickford. Že, to je pravda, takže no, Pickford bol úplne šílený. K tomu by som sa, ne. No poď. No, nejenom, že tohle je taková ta klasika, víš, že před finále by tě ani nenapadlo. Vůbec, ani v prvé peťke. Ani nenapadlo v žádném případě, že by mohl vyhrát ani na 1%. Bum, přijde finále, nejlepší hráč turnaje. Mm. To je stejný, jak s tím, že před finále Ligy mistrů by tě ani nenapadlo, že by Kanté mohl vyhrát Ligu mistrů. Teda zlatý míč. Nenapadlo by tě to. I jsme to řešili na podcastu s Chelsea. Teď on dokonce podle fanoušků Chelsea ani nebyl nejlepší hráč Chelsea. Ale vyhrál, jakoby vyhrál se Liga mistrů automaticky, u Kanté zlatý míč. Mm. Takže takhle to prostě ono se to mění hrozně rychle, vlastně jeden zápas ti úplně kompletně všechno jako přemění. A zvlášť ve fotbale to takhle jako funguje, protože hledáme ty hrdiny a nekouká se na to úplně jako dlouhodobě, co se týče třeba celého toho eura, kdo byl nejkonzistentnější. Já jsem robil video na svůj kanál, já jsem označil za nejlepšího hráče celého turnaje Spinazzolu, hoci nehrál finále. Souhlasím. Já jsem to, neviděl jsem to teda, ale dneska jsme nahrávali to video, jak jsem ti říkal, s tím Michailovem, ten track. A byla tam i otázka fanoušků, protože jak to byl fotbalový track, tak jsem tam dal i nějaký fotbalový jako otázky na závěr. A bavili jsme se jako o tom, kdo byl nejlepší hráč Eura, a já jsem taky řekl Spinazzolu, no. Mm-hmm. Že za mě byl Spinazzola nejlepší. Hoci nehrál v finále fantasticky, celý turnaj, brutální, škoda, že se zranil, protože bylo by to fajn sledovat ho, ako se to bude ďalej s ním vyvíjať, ale za mě na Eura jako jednoznačně. Donnarumma by som možno bral do toho shortlistu před finále, že do top 3 najlepších gólmanov, pretože akože bol dobrý, ale akože najlepšieho hráča by som ho určite, ja by som vyberal možno z trojice Jorginho, Luke Shaw a práve Spinazzola, akože reálne. Takže trošku za mňa úlet, trošku veľký úlet, opäť ho to trošku nahypilo, ale tak nevadí, no. Koniec koncom, no, nebol to až taký škandál, ako keby to vyhral, ja neviem. Niekto úplne mimo, hej, keby to vyhral Calvin Phillips. Jakoby, já bych to přirovnal k tomu, jak když vyhrál De Bruyne nejlepšího hráče Premier League letos, což bylo úplně mimo. No, jako. Asi tak, čiže k tomu jsem se ještě chtěl vyjadřit, jako vravím, Talianom jsem to přijal, brutální úspěch, samozřejmě ještě se můžeme trošku pobavit o tom, že čo se dělo v Anglicku, kokos, 22-ročný Rashford nedá prvou alebo druhou penaltu v kariére, borec na Eure odohral možno hodinu, idú ho tam za to, ty koksodrománe, že odsúdiť. To isté Sancho, borci 7 alebo 8 zápasov odohralo Anglicko na majstrovstvá Európy. Borci odohrali minimum zápasov a potom nedajú penaltu a úplný hejt na ich osobu. Pritom tie penaltové štatistiky majú fakt veľmi dobré, či jeden aj druhý, ale proste borci reálne nehrali mesiac futbal. Saka, 19-ročný borec, kokos, výborný futbalista, ale kokos, akože očakávame, že on tam ide kopať piatú penaltu, za mňa trošku prekaučované, respektíve možno aj z jeho strany, že si až príliš veril, ale to, akú kritiku títo traja hráči dostávajú, nehnevajte sa na mňa. Ja neviem, čím to je, Sancho, Rashford, samozrejme hneď nálepka United, že to celé dokurvili United, pritom Maguire, Shaw, najlepší hráči Anglicka na celom Eure, takže trošku si aj tak povie, že OK, čo by robili bez nich. Nechápem, a akože rasizmus, o tom už ani nerozprávam, to už je úplne mimo, ale no. Aj celkovo len to, že kritizujú ich akože herné výkony, keď ty kokso, fakt Sancho, Rashford celý turnaj ani nehrali poriadne, a potom ideme očakávať, že príde penalta a že oni to tam dajú, no. Za mňa trošku mimo, no. Súdi hráčov podľa toho, že nedajú penaltu. Niekto ju dať, akože niekto musel minúť, no. Škoda, že to bolo práve oni, no. Jasne. A ešte ďalšia taká vec, že
reálne to sú traja hráči, ktorí budú písať akože anglické futbalové dejiny ďalších 10 rokov, pretože či už Saka, Sancho alebo Rashford sú talenty ako hovado a my ideme na nich akože pindať. Nehovoriac o tom, že Rashford robí takú charitatívnu činnosť, ako nerobí ty vole 99,9% Anglicka. Takže neviem, no. Ale to je prostě Anglie, jakože jako ať už to jsou média, tam prostě chybí jakýkoliv respekt. Mm. Už to, že před semifinále se psalo, že těšíme se na finále s Itálií. Mm-hmm. Football is coming home. Tam chybí home. Jakýkoliv respekt. Jakýkoliv respekt tam chybí. A proto prostě já jsem to Anglii prostě nemohl přát. Tam chybí jakýkoliv respekt. A to je jednak média, kdy to je prostě odpad. A druhá věc je ty fanoušci, co dělali, jak potom zmátili ty italský fanoušky. Fuck off tohle. Víš, jakože... já chápu, že ty emoce, když prohraješ, není to nic příjemného, já tomu rozumím, ale prostě jsou věci, které se nedělají a tohle jako totálně přehnané. Čiže je mi ľúto týchto chlapcov, ty vole, zvlášť, keď to sú proste fakt mladí borci, či už Rashford, Sancho, nebude aj Saka, ty vole. Akože v 19. ide kopať tú poslednú penaltu, jednak akože ho cením na to, že sa na to dal, to, že už to nezvládol, OK, ale ty kokso, ako v 19. takéto niečo ísť kopať, tak akože klobúk dole, no. Takže asi tak, no toto ma trošku tak akože mrzí na tých Angličanoch, respektíve na tých všetkých fanúšikov, či už aj československých, ktorí mi písali, že normálne na Instagram, že hráči United to akože dokurvili celé euro a vravím si, ty vole, Maguire tam zavesil penaltu jak král, že kde boli tí ostatní hráči, kde bol Sterling, kde bol Grealish, kde bol ten, prečo to oni nešli kopnúť, vieš, kto vo finále dal gól, Luke Shaw, kto bol najlepší hráč Anglická, Luke Shaw. Takže ono, strašne som sa na tom rehotal, keď mi to ľudia písali, že Sancho, Rashford, že dvaja hráči United a proste prehrali celé euro, že klasický United. Akože toto ma trošku aj tak mrzelo a jednak som sa na tom aj trošku tak akože smial, že čo vám drbe, vieš. Katastrofa. No, akože mne to ako neprekvapuje. Ale je to tak, jak to je prostě, jako ve finále ten, kdo jí nedal rozhodující penaltu, byl Saka, což vůbec neznamená, že on by to prohrál, to je prostě úplně nesmysl. To je jako kdyby Italové šli tady hejtit Jorginho za to, že nedal penaltu. No. Prostě úplně, to je tak moc mimo, ale tak to prostě je, jako ona chybí nějaká sebereflexe, je to něco, co řešíme pravidelně v těch podcastech, lidi jednají hrozně emotivně. A nepřemýšlí nad tím. Nejhorší je, že tomu fakt věří. Mm-hmm. No právě. To je ten největší problém. No. Ale trošku jako mimo Itálii a mimo Anglii, tak koho bych chtěl ty vole pochválit, protože my jsme k tomu se jako nedostali, tak je Braithwaite. A to myslím bez jakýhokoliv tipu. Protože já nevím sice, jak měl statistiky, jestli vůbec dal nějakého gola. Gol určitě jeden dal. Jeden určitě ano. Ale kámo, on je v mezihře byl tak dobrý, jakože fakt jako výborný úplně. Já jsem zíral, jakým způsobem hrál. A to hrál ještě jako křídlo, hrál jako pravý křídlo. To jakože fakt hrál výborně. Jako my reálně jsme si dělali prdel z toho, že on tam dával góly, že bude mít desítku po mesím a tak. Ale kámo, on takhle jsem ho v životě neviděl hrát v Barceloně. On jak na něm byla ta zodpovědnost, on hrál úplně, ale úplně skvěle. Jako způsob, jak dokázal přejít přes ty hráče, já najednou jsem si říkal, ty vole, já ho mám úplně zafixovanýho jako klasického útočníka a on normálně tam dribloval přes hráče, zběhl si do hloubky a tak, jako já jsem byl jako úplně unešený z jeho výkonu. To je jenom takový, jako nedal bych ho do top, ani do top 3, ani do top 5 hráčů, no, to určitě ne, jako to vůbec, ale jenom spíš tak, že to hráč, který jako je hodně podceňovaný. A takže to máš jako například s Maguirem, to jisté. Jo, prostě reálně jako borec nastoupil v třetím zápase, ale byl bezkonkurenční, jako seriózně. Ale prostě je to Maguire, víš. To už je taká ta nálepka, že ako ja viem, že aj my si z toho robíme, alebo z tých hráčov, že sem tam srandu a tak, ale na druhú stranu fakt, keď potom hrajú dobre, tak ich vieme aj pochváliť, ale u 99% ľudí, alebo ten humor berieme trošku tak akože z nadsádzku, že si to robíme srandu, hej,
ale zase veľké percento ľudí to má fakt zafixované, že už to je on, už automaticky to musí byť akože veľmi, veľmi zlé, alebo veľmi, veľmi vtipné, alebo niečo, hej, takže... Hmm. Takže asi tak. Ja by som chcel fakt toho Maguirea pochváliť, to som už povedal z takých tých podceňovaných hráčov, pretože fakt bol vynikajúci a pre mňa zatienil Stonesa a aj všetkých ostatných stopérov, či už je to Diaz za Portugalsko, alebo kohokoľvek iného, a zda s výnimkou možno, čo je asi sporné, a tam sa o tom môžeme baviť, Chiellini, Bonucci, ktorí boli fakt fantastickí. Borci majú dokopy koľko? 80 rokov skoro, ale nikto cez nich neprešiel, reálne. To je neuveriteľné. Jako oni byli jako dokonalí, jakože to, jako a v těchto letech hlavně kámo, Bonucci ani tolik ne, ale Chiellini, totálně odepisovaný hráč, ale totálně, jakoby i náma, no, a jakože zaslouženě prostě, protože ty výkony, když nastoupil za Juve, tak nebyly vůbec dobrý, nestíhal, byl prostě mimo, ale borec ti tady odehraje takový euro, že prostě nechápeš. Masakr, jako fakt Chiellini. Plnej masakr. Chiellini byl někde jinde. To... Akože... A to reálne borec posledné 2 roky poriadne nehral. Akože bol zranený a tak, vieš, stále dokola niečo a tak. Kokoza príde na euro. Ja som nečakal, že nebude hrať v základe, ako ja som čakal tomu. No on nehral na začátku, že jo? Tam hral niekto iný, kámo. Hral prvý zápas, od prvého zápasu. Počkej. Tak Bonucci možná nehrál. Ja mám pocit, že na začátku oni nehráli úplne, že počkej, ja sa jdu podívat na ty. Kto by tam bol? Acerbi? Nevím, kdo tam byl, vydrž, já se podívám. Lebo já vím, že určitě Bastoni nehrál. Čo jsem jako já popravdě nechápal, hovorím si, ty vole, on posadí Bastoniho. Hovorím si, že to je budoucnost jakože futbalu talianského. Ne, ty vole, on hrál fakt od prvního zápasu, počkej. No jo, fakt máš pravdu, kurva. Od prvého, ne? Pocit, že nehrál ten... Jo. Jo, to je možná kvůli, já jsem si to spletl s tím, no. Protože já jsem viděl, proti Velsu nehrál Chiellini, nehrál tam Bastoni, tak mě to asi zmátlo. Mě zmátlo asi to, no. Já jsem vás nechápal, hovorím si... Ale jinak první ty dva důležitý zápasy hrál, no. No já jsem si právě vrál, že čo ti jakože drbe, že ty vole, Bastoni na lavičke, víš. No a on ani proti Rakousku, ale teďka koukám, že nehrál Chiellini, tam hrál Acerbi. Aha, tak to je možno to, že oni vlastně to asi šetrili logicky, však Borec jakože má už... No to jo, ale Rakousko už bylo... Rakousko už bylo osmi finále. A nebol on tam vykartovaný proti tým Talianom náhodou, alebo nemá tam nějaké drobné zranenie? Mně se tak zdá, že on něco tam mal. Hele, je to možný, že, ale proti Velsu nehrál kvůli tomu, že odpočíval, to byl třetí zápas skupiny, tam už bylo jasný, že prostě vyhrajou. No, jasné. Ale proti tomu Rakousku... Nie, aj na lavičke. On tam niečo mal, ja už si to popravde nepamätám, ale viem, že sa riešilo, že nebude hrať. Jo, má tam svalový zranení, no už to vedel. No. Takže to bylo kvůli zranení. Ale aj tak, brutálny. Fakt veľmi, veľmi, veľmi dobrý. A celkovo tí Taliani akože podľa mňa prekvapili. Akože no brutálne prekvapili. Jako to my sme ani nejak nebrali ako nejaký z favoritů, že jo? No. Jako fakt hodne prekvapili, no. Lebo keď si povieš, ty vole, tie mená, akože nič proti, ale akože Insigne, Immobile, neviem, Berardi, alebo Chiesa, tak akože nie je z toho až taký strach. Hoci tí hráči akože sami o sebe sú skverí, ale ty vole, keď si povieš, že Angličania majú Rashford, Sancho, Grealish, Sterling, Kane a takéto mená, tak akože toto ťa viac tak akože povie si wow, vieš, ale tí Taliani, kokos ten útok, no vravíš si, no tak toto bude taká, že štvrťfinále maximálne alebo niečo, ale kokos, ešte keď sa pozrieš na tú obrázu, akože viem, že Spinazzola mal dobrý rok, ale ty vole, keď si pozrieš, že Spinazzola, Chiellini, Bonucci a Di Lorenzo alebo akože Florenzi, tak akože tiež akože toto, povie si, že toto nie je tým, ktorý by mal vyhrať euro s takou obranou, že dôchodca Chiellini a dôchodca Bonucci, ktorí proste už nie sú v prime. Povie si, ty vole, tak ten Mbappé okolo nich preletí ako raketa, alebo hoci kto iný. A realita úplne niekde inde. No, je to tak. Takže, ale klobúk dole Mancini mu určite, pretože vyskladal parádne mužstvo, dávalo to asi nejakú mu zmysel, asi tam
ten systém aj bol skvelý, že aj pekný futbal hrali, nebol také typické, že proste bránime, typicky Taliani, piati obrancovia, ale takéto blbosti. Fakt to bol pekný futbal, výborná forma hráčov, že asi vedel, čo tam berie, koho tam berie. Jako určitě a kdo mě jako další, kdo mě u Italů hodně překvapil, tak byl Chiesa. No, tak ten byl úplně někde jinde. Kámo, jakože ten nevyhrál takhle za Juventus, tak Juventus vůbec neřeší Euro, jakoby Ligu mistrů. Ale ono v Juventus se patří k nejlepším hráčům, to je zase třeba povědět. Já neříkám, že tam hraje špatně, ale není takhle dominantní ani náhodou, ale ani náhodou. A že si nedovolí takhle jeden na jednoho, já jsem ho neviděl, prostě je pravda, že jsem neviděl jako tolik zápasů italské ligy, ale když jsem koukal na Ligu mistrů, tak jsem ho neviděl skoro přejít jeden na jednoho. Mm-hmm. A tady jak byl dynamický, hlavně jaký měl tah na bránu, jakože hodně, hodně velká paráda. Naopak třeba mě zklamal Barella, jakože on byl takovej, že u něj jsem očekával, že on bude tahoun Itálie. To fakt mi se zase velmi páčil. Jakože Jorginho ho presral. Nebo, no jako takhle. Nemůžu říct, že by hrál úplně tragicky, ale měl jsem u něj takový očekávání, že bude fakt jako dominantní. Aha. A že bude nejlepší hráč Itálie. Protože já ho beru jako, že Barellu fakt jako ohodnotím hodně, hodně vysoko. A přišel mi takovej jako... No z té záležní trojice jako nejméně výrazný, dokonce i Verratti mě přišel prostě lepší. Tak Verratti byl velmi dobrý, když začal hrát. Nevím, jakože za mě Barella si udržel nějakou konzistentnost, jakože nebyl vysloveně zlý. Za mě konzistentnost byla velmi jakože vysoká, možno tak fakt na toho Jorginha nemal, ale zas, keď se na to pozřeš tak všeobecně celkovo na těch záložníků, tak jakože patl tým lepším za mě, jako určitě. Jako... Očekávání jsou možno už jiná věc, no. No jo, je to hodně dělají i ty očekávání, ale za mě byl prostě jenom průměrný. Zatímco Verratti byl vysoce nadprůměrný a Jorginho úplně výborný. Jorginho fantastický. Možná to bylo i tím, že Verratti a Jorginho hrají tak dobře, že ho jako zastínili, ale my jak ho vidíme v Interu, a v Interu, jak je totálně tak dominantní, tak já jsem něco takového očekával, že předvede i v té Itálii. No. Na druhou stranu, keď se v Interi vedle něho běhá Gagliardini s Vidalom, a tak víš, tak... Jako jo, ale měl tam Broza s Eriksenem třeba, víš, jo, no. A to už jsou jako výborní fotbalisti. A stejně byl naprosto dominantní. Mm-hmm. Jako. Takže tak. Zajímavý pohled určitě. Takže toto bolo Taliansko, toto bolo Anglicko, ešte tam máme niečo, čo môžeme vypichnúť, alebo asi nie. Tu už vlastne opisuje Mancini tú kontrolu nad zápasom, takže asi všetko. Každopádne Taliansko zaslúžený víťaz Eura, asi takto by sme to uzavreli. No a ďalej tu máme toho Southgate, ktorý údajne potrebuje čas, aby si premyslel, čo ďalej. Takýto turnaj si vyberá svoj daň. Šéf exekutívy Anglickej futbalovej asociácie Mark Bullingham už v priebehu šampionátu potvrdil, že Southgateovi chce ponúknuť nový kontrakt. Nemyslím si, že teraz je ten správny čas o čomkoľvek premýšľať, reagoval anglický kormidelník. Musíme sa kvalifikovať na MS do Kataru, teraz však potrebujem na chvíľu vypnúť, pozrieť si spätne zápasy a vyhodnotiť celý turnaj. Musím si oddychnúť. Bola to skvelá skúsenosť, ale vie svoju krajinu na takýchto turnajoch si vyberá svoju daň a teraz potrebujem pauzu, povedal Southgate. Zodpovednosť za neúspech v 11. vyvrcholení šampionátu zobral Southgate na seba. O hráčoch, ktorí pôjdu kopať v rozstrele, som rozhodol ja na základe toho, čo som vyhral na tréningu. Takže to beriem na seba. Ale sme jeden tým a spolu vyhrávame a spolu musíme aj prehrať. Za mňa osobne, keď sa človek pozrie na Southgate, že je to vlastne manažer anglický, ktorý dotiahol Anglicko k tretiemu miestu, respektíve do semifinále MS a finále majstrovstie Európy, tak si človek povie, že prečo by ho mali odvolávať. Seriózne, keď sa pozrie človek na výsledky, tak asi tu nikdy nebol lepší anglický manažer, azda len ten, ktorý vyhral majstrovstvá sveta. Keď sa na to pozrieme, čo sa týka nejakých úspechov, tak seriózne Southgate proste je mega úspešný z anglického pohľadu. Na druhú stranu otázka, či s touto generáciou sa nedá dosiahnuť viacej. Já ani nemám problém s tím, že prohrál ve finále, jakože to je za mě, navíc prohrál na penalty, tam není co dosáhnout podle mě víc, jako jasně víc je to vyhrát, ale no. Vlastně prohrá na penalty je jenom smůla, to není nic jiného.
Já spíš mám problém s tím, jakože podle mě ta Anglie byla fakt tak extrémně silná. Já mám prostě problém s výběrem hráčů, který on vybírá, ale co mu můžu říct, dostal se do finále a prohrál až na penalty. No těžko právě. Můžu něco říct. No právě. Ale já mám jakože určitě problém s hráčema, který on vybírá, ale například za mě jako Sterling třeba vůbec neměl hrát, ale nakonec on odehrál jako dobrý euro. Velmi dobré euro. Takže vlastně jako, i když já bych ho tam určitě nedal a 100% bych tam preferoval, ať už to je Rashford, Grealish nebo Sancho, tak on prostě odehrál to euro výborný nakonec, no, takže věděl, proč ho tam dává. A já jako nejsem fanoušek Southgate a nelíbí se mi úplně, jakým způsobem některý ty hráče vybíral, zvlášť v úvodu teda šampionátu. Ale ve finále prostě mluví za něj výsledky a to je to nejdůležitější. A podle mě o jakýmkoliv vyhazovu nemůže být teďka řeč momentálně. Já jsem těž toho názoru, že... To v žádném případě, v momentě, když se dostaneš do finále, jako vyhodili se dostal do finále, to je prostě... Presně, lebo akože my si to stále želáme možná nějak ofenzívnější, aby to bylo zaujímavé a podobně, ale konec koncov aj tak prostě jediné, čo člověka zaujíma, jsou ty úspěchy, trofeje. Sice Southgate to nevyhrál, ale aj tým svojím štýlom alebo tou svojou zostavou sa dostal akože brutálne ďaleko. Takže asi vedel, čo robí, hoci nám sa to možno nemusí páčiť, že ty kokso nehral Foden, nehral ten, Sancho bol iba na tribúne a podobne, ale konec koncov, keď to má na konci nejaký efekt, tak povie si OK, keby Angličania vypadli v 8 finále, tak Southgate je už dávno preč. Ďalšia vec je tá, že akého malo reálne Anglicko súpera? No len Nemecko v 8 finále. A aké je Nemecko? Vieš, akože keby mali takýto los, ako mali Taliani, že mali prvú, koho tam mali? No v 8 finále mali niekoho slabšieho, tam boli Rakúšania, natrápili sa síce s nimi, v 4 finále mali Belgičanov a v semifinále mali Španielov. Prešli by Angličania cez takýto los? Keby, lebo reálne Angličania šli cez ľahký los. Ako skupinu mali náročnú, akože Chorváti, Škóti, Česi, náročné, ale akože... 8 finále, to bolo akože Dáni, potom tam mali, koho tam ešte? Koho porazili? Dánov? Neviem. Ukrajinu, vieš? No, vieš, akože ďalší pohľad na vec, že je toto reálne je to úspech, ale že malo Anglicko reálne akože adekvátnych súperov, že porazili by vôbec oni Belgičanov? Jako, ale... To máš, jak minulý, je to určitě dobrý point. Jak minulý rok majstrovství, či před tromi rokmi, či kolkými majstrovstva světa, tiež porazili tam jednu Kolumbiu a potom mali úplně, že superov, fakt takých, ktorých chceš. Sice na konci zaváhali s Chorvátmi, ale mali tam, myslím, Rusákov, či koho tam mali, a tiež mali tu ľahšiu stranu toho ľavého losa. No jako totálně, on Southgate prostě má obrovský štěstí, ale když seš tady, nebo seš na těch turnajích, tak i štěstí je součást toho skillu. No. Takže ono, i když si řeknou, ty jo, měl jenom štěstí, tak jestli to štěstí má mít na mistrovství světa, tak ať ho má a určitě bych ho jako neměnil. Já souhlasím se všema těma pointama, co jsi říkal, ty soupeři prostě nebyly nějak složitý, už na tom mistrovství světa tam vypadly jako s Chorvatama, jako, OK. Neříkám, že Chorvati jsou nějak jako špatný, ale prostě určitě to není top tým nebo top reprezentace. Mm. Víš, se kterou bys měl vypadávat jako třeba Anglie. Takže asi tak, no, ale stejně bych mu nebral ten kredit, prostě i když s ním nesouhlasíme, tak si to prostě zaslouží být v semifinále mistrovství světa, ve finále mistrovství Evropy hned po sobě. To je prostě obrovský úspěch a zaslouží si ho plně. Já se ještě jsem pozrěl na ten los zpětně. Porazili tu Kolumbiu v tom 8 finále na penalty, potom mali Švédsko, Chorvátsko. Hej, to bol reálne ich cesta do finále, mala takto nejako smerovať. Keď si to porovnáme fakt napríklad s takými Francúzmi, ktorí museli vyradiť Argentínu, potom museli vyradiť Uruguay, potom museli vyradiť Belgicko, tak porovnajme si tú cestu. Zvlášť keď Belgičania porazili Brazíliu a Uruguay porazil Portugalčanov, hej, tak porovnajme si túto stranu a túto stranu, hej, to nejde za mňa, vieš, akože poraziť Belgicko, ktoré vyradilo fakt Brazíliu, alebo Uruguay, ktorý vyradil Portugalčanov, alebo
No nejde to porovnávať, čiže fakt aj ten los za mňa zohráva veľkú úlohu v tom, v tých úspechoch Angličanov. Ako ja viem, že aj tí Chorváti sa nejak museli dostať do toho semifinále, ale koniec koncov, nech sa mi nikto nehneva, tí Chorváti proste nie sú tí Belgičania. Alebo tí Dáni proste nie sú tí, koho tam mali Taliani vlastne v semifinále, už aj neviem, Španieli koniec koncov. Takže... Hele, určite, ale ani Chelsea jakoby nebyla nejlepší tým v Evropě, pravda, ale vyhráli Ligu mistrů kvůli losu, nebo ne kvůli losu, ale i díky losu. I díky. Ale na tohle se prostě historie neptá. To je, prostě to je vyhráli, jsou vítězové a to je to nejpodstatnější. Jaký máš los, to je ve finále jedno. Je to pravda. Akože otázka podle mě může být na místě, či fakt je Southgate ten pravý, aj keď úspěchy vravia, že je. Ale už keď sa s tom začneš trošku tak rýpať viacej, tak nájdeš tam podľa mňa aj body, ktoré hovoria akože v jeho neprospech. Jo, ale na druhou stranu koho bys tam dal, víš, akože... No, keď chceme ponechať, že anglický manažer má trénovať práve tú reprezentáciu, tak veľa lepších, respektíve veľa variantov vôbec, všeobecne tam asi nenájdeme. Práve, takže asi ako podľa mňa, ja bych určite po konci eura určite bych ho nechal. Jdem asi dál, ne? Asi ano. Dobrý. Podle šéfa Eura už se mistrovství Evropy napříč kontinentem hrát nebude. Konání šampionátu napříč Evropou prosadil Čeferinův předchůdce Michel Platini. Euro, které v neděli vyvrcholilo finálovým zápasem mezi Anglií a Itálií na londýnském stadionu Wembley, se hrálo v 11 zemích. Podle Čeferina jde však o zbytečně komplikovaný formát. Už bych to nepodpořil. Je to příliš náročné a pro některé týmy nespravedlivé, protože jeden musí cestovat 10 000 km a další jen 1000 km, řekl slovinský funkcionář. Není to spravedlivé ani vůči fanouškům, protože jeden den jsou v Římě a další v Baku, kam letí 4,5 hodiny. Byl to zajímavý nápad, ale náročný na organizaci. Myslím, že už to opakovat nebudeme. Super, to jsme všichni rádi, myslím si, že to jako nikdo nechce, není to jako pro nikoho. No, asi můžeme jít dál, nebo tam... Keď ještě takovou mám poznámku, že keď se na to reálně pozrieme, tak Angličania hrali všetky zápasy na Wembley, iba jeden mali v Ríme a nemuseli nikde cestovat a myslím si, že Švajčari lietali, že... Alebo myslím, že to boli Švajčari, nie som si istý, ale nejaký tým lietal, že Baku, potom nejaké Španielsko a naspäť Baku. Akože logika úplne nikde. A ešte jedna poznámka, dneska som niekde čítal špekuláciu, že nejaká európska krajina, teraz neviem ktorá, chce organizovať turnaj majstrovstiev sveta 2030 so Saudskou Arábiou a už tam akože dávali, že autobusom by to bolo 54 hodín, alebo koľko? Prečo by jezdili autobusom? No, to tak len bolo akože, ja viem, že by nejezdili, ale akože chápeš, že turnaj, neviem, myslím, že to bolo Španielsko-Saudská Arábia, alebo Taliansko-Saudská Arábia, majstrovstvá sveta. Nesmysl, úplný nesmysl. Toto som dneska akože už zaregistroval, vzhľadom na to mi to napadlo, keď som čítal, že vlastne, že už sa to tak hrať nebude, to euro, tak som čítal, že majstrovstvá sveta, že sa plánuje, že nejaká európska krajina sa spojí so Saudskou Arábiou. Akože zmysel? Žiadnej, to je proste mimo. Jeden zápas bude hrať v Saudskej Arábii, druhý v Sevii a potom zase do Saudskej Arábie. Wow. Super nápad. Pedri sa stal najlepším mladým hráčom Euro. 18-ročný futbalista FC Barcelona presvedčil svojimi výkonmi technických pozorovateľov UEFA. Pred 5 rokmi na majstrovstvách Európy vo Francúzsku túto cenu získal Renato Sanchez z Portugalska. Na šampionáte Pedri odohral 629 minút, vrátane celého súboja proti Slovensku v základnej E-skupine. Počas nich odbehal 76,1 km a zaznamenal 92,3% úspešnosť prihrávok. Na to, že má 18 rokov, hraje za Barcelonu celkom slušné. Čo Pedri dokázal vo veku 18 rokov na tomto turnaji, to pre ním nedokázal nikto. Ani Andrés Iniesta. Je to niečo neuveriteľné a unikátne. Citoval oficiálny web UEFA Enriqueho. Cenu mohli získať hráči narodení pred dátumom 1. januára 98. Máme tu ešte nejakú poznámku, tak vlastne tam sú len tie ocenenia, že Donnarumma bol najlepší hráč. Zlatá kopačka išla pre Cristiana Ronalda, ktorý strelil rovnaký počet gólov ako Šik. No v jeho prospech rozhodlo, že si na turnaji pripísal aj jednu asistenciu a ešte myslím, že tam bol aj o jeden zápas menej.
Takže najlepší strelec bol Ronaldo. Čo týka Pedriho, topka. V 18 rokoch byť, asi poviem to rovno, najlepším hráčom Španielska, alebo jedným z najlepších hráčov. Jo, najlepším, určite. Klobúk dole, akože v 18 rokoch, to je brutálne. Mne nepríde, že sa Pedri to teraz nejako hypoval, ale je to talent jak hovado. Akože seriózne, ja... To je brutál, ako v 18 rokoch hrať základ v Barcelone. Sice vieme v akej Barcelone, ale akože čertober, aj Xavi a Iniesta proste debutovali v čase, kedy proste Barcelona nebola úplne že top. Tak klobúk dole, akože v 18 rokoch toto vystrájať, byť v repre a byť tam najlepším hráčom. No talent ako hovado. Seriózne, to je brutál. Jo, souhlasím úplně, jako fakt hrál skvěle, výborný turnaj Španělsko, který se mi vůbec nelíbilo, jakým způsobem hráli, paradoxně jejich nejlepší zápas byl podle mě proti Itálii, jo. Když vypadli, to byl podle mě nejlepší zápas Španělska z celého Eura, to je jako dobrý, porazili Slováky jakoby 5-0, že jo, ten zápas jsem teda neviděl, takže to nemůžu hodnotit, ten byl asi lepší, vzhledem to už vyhráli 5-0, ale jinak se mi Španělé jako vůbec nelíbili jakože herně. Ale Pedri byl jeden z těch, který vynikali, no. A určitě jako taky si říkám, že v Barceloně se tolik nehypoval, ani když jsme koukali na Barcelonu, tak ne že by hrál špatně, ale nevynikal nějakým způsobem. Ale tady v tom Španělsku jako totálně zastínil mnohem zkušenější hráče. A zaslouženě nejlepší mladý hráč, jako určitě. Tam naopak jako u nejlepšího hráče celého turnaje tam je spoustu otazníků, u nejlepšího mladého hráče není vůbec žádný otazník za mě. Souhlasím, absolutně žádný. Klobouk dole, Pedri, jakože seriózně. A doufám, že ho neohrozí žádný nákup Barcelony alebo něco, že fakt tu šancu bude dostávat i naďalej, protože takéto něco Barcelona potřebuje, přesně takýchto hráčů v aktuální situaci. Inak keď sme pri Barcelone, neviem či si postrehol výmenu Saul Griezmann. Neprobiehlo to, dajom spekulácia, ne zatím. Ale veľmi akože reálna. Ok. No pro Barcelonu ako úplne dokonalý podľa mňa. A vraj, teda sa zbavia sa Griezmannovho platu nejakých 25 či koľko má miliónov. Práve, to je to. A Saul má brať nejakých 7 alebo koľko. No, to je právě. Tam ani nejde o to, že ta výměna těch hráčů by byla úplně nějak boží. Tam no, prostě jako Saul je dobrý, ale ten hype už měl a mně přijde, že trošku stagnuje poslední roky. Nikdy se neposunul poslední roky prostě. No, právě no. Ale určitě bude velká posila do zálohy Barcelony, protože tam vlastně kromě Frankieho jako není nikdo. Tam je úplně... Busquets, Frankie, Pedri. No. To jsou to je hráči. No. A reálně první náhradník je Moriba, který má 19. Takže akože... A furt je tam ta varianta, že Frankie jako přišel na pozici Busquets, takže by teoreticky mohl hrát právě Frankie se Saulem a nad nima Pedri. No. Je to stále varianta, čiže my jsme rozprávali, že Barca možno toho záložníka je potrebuje asi, ale že peniaze a tak, ale keď prišiel Depay, prišiel Aguero, stále je tam hoci zranený Fati, ostane tam zrejme aj ten Messi, tak možno v ofenzíve je aj nejaký pretlak, možno ostane Braithwaite alebo niekto ešte taký na širší káder. Tak vymeniť Griezmana, zbaviť sa toho platu a zobrať Saula, tak akože možno celkom dobrý deal, no. Hoci Griezmann chytal dobrú akože formu tento rok, no. Ale to je, kámo, vzhledem k tomu platu, je to ako výborný deal. Určite, áno. Jako zbaviť sa toho platu, to proste bylo skoro nereálnej krok. A získať takého hráča ešte, hej. Jo, ešte, práve, že oni sa ho zbavili, plus získají Saula, plus ještě 15 milionů, nebo kolik tam bylo. A Saul má stále iba 26. No, to je jakože za mě to je skvělý, jako za mě to je prostě skvělý. Takže pokud by se tohle Barceloně podařilo, tak to bude jeden podle mě z nejlepších přestupových tahů, nebo jeden z nejlepších přestupů léta, bych skoro až řekl, z pohledu Barcelony. Otázka mě, čo tak ještě tak zaujíma, o čem se velmi nerozpráva, tak je to, že akože teraz čo to Atletico, akože mají Suareza, kúpili Felixa za 120, aby nahradili Griezmana a poviem to tak trošku s nadsáckou, ale berú naspäť Griezmana, aby nahradili Felixa? Chápeš ma? Akože, no jasne, no. Toto mi tak trošku akože tiež hlavička akože trochu neberie, pretože Felix zatiaľ, musíme povedať, že je sklamanie za tie 2 roky. Určite. A Griezmann proste odišiel, už je naspäť, OK, berme, že to v Barse možno nejako neklaplo, ale zabúda sa pri tomto prestupe na toho Felixa, že
Felix tu bol miesto Griezmana a teraz reálne príde Griezmann na ten jeho post, na toho Felixa. No a hlavne ten Felix stál aký 120. No a stál 120, to je ďalšia vec. A neočakávame teraz, že Simeone zmení nejaké rozostavenie. On reálne podpísal kontrakt na 3 roky a proste bude hrať stále to 4-4-2. Suárez je proste gólová mašina, ten hrať bude. No a pod neho teraz kto? Akože Felix bude hrať zľava? Zabudnite na to. Možno áno, pár zápasov a to tak bude všetko. Ako, neviem, no, ten Felix, no, ako, ja som veľmi zvedavý, ako to z nebude ďalej pokračovať tom Atletiku. My sme to kritizovali už od začiatku, že či je blázon, či igra takéhoto týmu. Jednak tam hraje zle, to je prvá vec, jednak hraje v takom týme, akom hraje, ale keď mu tam príde ten Griezmann s takou formou, ktorú má, nie je úplne tragická, tak akože som zvedavý, ako dopadne. Že seriózne. Hlavne Griezmann je fakt, pro Atlety je Griezmann totální superstar. Já bych to přirovnal jako Messi a Barcelona, tak to je podle mě Griezmann a Atletico, že on je tam fakt totální superstar. Tak víme, koľko dával gólu. To není, že přijde prostě dobrý hráč, no. Takže toto ma prvé napadlo, že ty kokso, keď som videl ten prestup, že OK, Griezmann späť v Atletiku, však dobre, však darilo sa mu tam, ale čo ten Felix, ty vole? Akože 120 miliónov a teraz akože čo? Bude hostovať do Sevy. Ale tak Atletico ty přestupy prostě neumí, že jo? Dlouhodobě, jako dlouhodobě ty přestupy od Atletika nejsou prostě dobrý. Ale jakože vůbec, to stejný byl ten, že jo? No je to stejný, ten Martinez byl ještě horší. Jackson. No Martins. Jackson Martins, Martinez. Martinez, no. A Martins taky Gelson akorát. Gelson, ještě. No. To je taky, to prostě byly hrozně drahý nákupy, který vůbec, ale vůbec se neprosadili. Diego z Chelsea, 65. No jasný, prostě Diego Costa. Jako, já jsem to dával, myslím, že třeba, nevím, jestli rok, nebo už možná to je i 2 roky zpátky, co jsem točil video, že Atletico prostě má nejhorší, nebo nejhůř nakupuje úplně jako ze všech týmů na světě. To je fakt. Že to video možná ještě najdete někde na fotbale, tradičně to bude, že já nevím, to je fakt jako starý už, jako minimálně rok, spíš 2 už to je možná. A jmenuje se to nějak tým, který nakupuje nejhůř na světě, nebo nejhorší nákupy na světě, nebo něco takového, nevím přesně, jak se už to jmenuje. Ale rozebíral jsem tam právě ty přestupy Atletika a to bylo jako úplně šílený, no. Souhlasím. Takže tak, ale jdeme na něco pozitivnějšího a to je Paříž. To je tvoje. To je moje, ok. Po Hakimim další posila. Sergio Ramos se stal oficiálně hráčem PSG. Ramos přichází jako volný hráč, protože mu v Real Madrid skončila smlouva. Psal se Paříži na následující 2 roky. Na Santiago Bernabeu strávil dlouhých 16 let. 4x vyhrál Ligu mistrů, 5x La Ligu a 4x mistrovství světa klubů. Před Ramosem přišel do Paříže i Hakimi z Interu Milán, za ní Paříž zaplatil 61 milionů liber, upsal se na 5 let. Stejně tak podepsal 3letou smlouvu Wijnaldum, který taky přišel stejně jako Ramos zadarmo, akorát z Liverpoolu. Paříž oznámilo i další příchod hráče zadarmo, tentokrát to je brankář Donnarumma, odchovanec AC Milan, kdy začal nastupovat v sezóně 15-16. Od té doby si Donnarumma držel pozici jedničky a celkem odchytal 251 zápasů. Další ale nepřidá, neboť se s AC Milan nedohodl na prodloužení smlouvy, čehož využilo PSG, které s 22-letým brankářem uzavřelo 5letý kontrakt, což znamená Ramos, Donnarumma, Hakimi, Wijnaldum. Skoro až dokonalý léto zatím pro Paříž. Jako. Brutálně dokonalé. Co tam chceš víc? No, otázka je, jako, jakým způsobem chceš vyřešit tu ofenzívu, no, protože tam to jako vyřešený vlastně nemáš, pokud nebude hrát v základu Di Maria. Tam vlastně, protože on ti odejde ti Kín, že jo? No. Který hrál, na konci sezóny už v základu nehrál, ale velkou část sezóny v základu hrál. Otázka, co s Icardim, který poslední rok a půl nehraje dobře. A víš, kdo bude k té trojici Mbappé, Neymar, kdo tam s nima bude ten třetí, no. Jestli to bude Di Maria. Je to možné. Tam já očekávám ještě příchod, jako no. Já očekávám, že odejde Icardi a přijde někdo jiný místo něj. Vážně? A to si... myslím si, tak jako ty si myslíš, že Icardi zůstane? Nevím, tak na konci zase hrával, víš. Ale aj keď ostane, otázka, že aj tak niekto podľa mňa musí prísť na rozšírenie kádru, akože nechávať tam Sarabiu, Draxlera,
To si nemyslím, že musí přijít, kámo. Tak jako pokud zůstane, tak první náhradník bude Di Maria a druhý, třetí tam budeš mít Sarabia a Draxler. Asi nemyslím, že už někdo další musí přicházet, jako. Hmm. Tam jako za mě prostě první náhradník je Di Maria, to je dostatečný. Tam jako úplně si myslím, že jako nemusí, ale spíš očekávám, že přijde někdo jako do toho základu a že naopak Icardi půjde out, no, že Icardi půjde pryč. Hmm. A něco to týká toho Ramosa, tak toto je velmi jakože... Sám som vydavý, že čo teraz sa bude diať v PSG v tej obrane. Či Ramos prišiel ako... To príde akože šialenstvom, akože on prišiel akože hrať, ale byť akože neúplno jasnej jednotkou. Alebo teraz Kimpembe sa akože vyčlení preč. Alebo Marquinhos pôjde do stredu zálohy a potom si rovno kladiem otázku. OK, Marquinhos strede zálohy už tam ukázal, že je tam vynikajúci, hoci sa nám to nepáči, ale potom si povieš, prečo podpísali Danila Pereiru za 25, keď tam bude hrať Marquinhos. To sú také otázniky pre mňa. Jako tam varianta je možná hrať na tie 3 stopery, no, že jestli náhodou a Marquinhos bude pravý stoper? Tak jako... Kimpembe bude ľavý, no, to je jasné. No já jako s tím bych asi neměl problém, nebo ty máš s tímhle problém, že by... Jako nemám s tím úplně problém, ale jakože pre mě typologicky je prostě klasický ten střední, už když dáme na trochu jako, stoperov. Jako ale... je, no, jako je, ale asi je to jako varianta, možná i to, že by to bylo na dva útočníky. Jako takhle, já jsem byl proti příchodu Ramose do Paříže, protože prostě dvojice Marquinhos Kimpembe funguje skvěle. Na druhou stranu... úplně, když už tam ten Ramos teďka je a přemýšlím, jak to poskládat, tak varianta se třema stoperama je asi jako nejlepší, protože zároveň i tím dostaneš to nejvíc z Mbappého s Neymarem. Víš, že nebudou hrát na křídlech, ale budou spolu v útoku. A bude Di Maria wingback? Ne, proč byl wingback? Nevím. Tak nemají tam naľavo nikoho. No, tak tam tak je otázka, jestli někdo nepřijde doleva, no. Jestli víš, místo toho útočníka nepřijde jako levý wingback, no. Ale i příchod Hakimiho by tomu nahrával, víš, že pro toho možná i tolik chtěli. To ano, určitě ano. Jakože za mě je to varianta, ale stále mi tam chýba ten levý back. Jo, ale tak je pořád čas jakože na nějaký přestup, že? Já si nemyslím, že tímhle Paříž končí. Podle mě buď přijde útočník, klasický, a nebo přijde levý wingback. Hmm. Ja tým útočníkom nie som až tak presvedčený stále, ja si myslím, že ten Icardi ostane nakoniec. Jako je to samozrejme možný, no, ale... Ako ľavý obranca zhodneme sa určite. Mm-hmm. Tam je to asi tutovka. Mimochodom, ja trochu úplne odbočím, nechcem to naťahovať veľmi, že tak ideme hodinu, sme na krátkej téme, ale neviem, či si zachytil vyjadrenia Pereza, nahrávky, ktoré unikli. Ono to nie je nejako mediálne. Vôbec neviem, čo sa stalo. Povídej. Ale je to nejaký tento denník, El Confidencial sa volá. No. Našiel, alebo vykutral, neviem, ako sa to presne stalo. Neviem to pozadie, že ako. Ale proste nabúral sa, alebo dostal sa do súkromných nahrávok alebo rozhovorov Pereza. No. A sú tam veľmi, fakt veľmi zaujímavé správy. Ja už som si to napríklad otvoril. Napríklad 11.9. A prečo to rozprávam, že možno aj to ukáže ten pravý dôvod, respektíve ukáže, ako Pérez vníma niektoré osobnosti v Reále Madrid. Správa z 11.9.2006. Dávno, ale aj tak. Casillas nie je brankárom Reálu Madrid. Čo vám môžem povedať? Nie je, nikdy nebol. Bol to náš veľký omyl. Ale človeče, ide o to, že ho milujú, rozprávajú sa s ním, bránia ho. No je to jeden z veľkých podvodov. Druhý je Real. Dva veľké podvody Realu Madrid sú prvý. Je Real, no, to je preklep. Dva veľké podvody Realu Madrid. Prvý je Real a druhý je Casillas. To je údajná nahrávka Pereza z roku 2006. Toto povedal o Raulovi, jednej z najväčších legend Realu Madrid, a o Casillasovi, tiež Ronaldo. Tiež akože Casillas, pardon. Čiže... Je tu strašne tých, akože fakt veľmi, veľmi veľa. Tu sú nahrávky z roku 2006, ale kľudne, ak dáme si, sú tu aj nahrávky napríklad z roku 2015, myslím, o Cristianovi Ronaldovi napríklad, áno? Alebo o kom sú tu ešte? Co tam říkal o Ronaldovi, to by mňa zajímalo. Musím to nájsť. No a je tu napríklad, že
2000. Ale on, akože Cristiano je šialený, tento človek je imbecil, je chorý. Pre Boha, ty veríš, že je normálny? Nie je normálny. Keby bol normálny, neurobil by všetky tie hlúposti, ktoré robí. Vidí to celý svet. Prečo robí túto hlúposť? Reč je o tom, že dáva góly a neoslavuje ich. Mendes nemá na neho vôbec žiadny vplyv, pretože Mendes nemá vôbec žiadny vplyv ani na Mourinha. Absolútne žiadny. Nič, vôbec ho nepočúvajú. Ani v rozhovoroch, s ktorými som sa snažil pomôcť. To sú chlapi so strašným egom. Rozpustite oboch, trénera aj jeho. Toto sú chlapci, ktorí nevidia realitu tak, ako vy. Pretože obaja mohli zarobiť oveľa viac peňazí, ak by boli trochu iní. Títo dvaja sú šialení, pretože hovoríme o veľkých peniazoch v oblasti práv na imidž. Napríklad. Což ale není tak úplne akože hrozná akože správa. Mm. Tohle to jako beru s ohledem jako s ohledem na Mourinha to beru. I s ohledem na Ronalda, jakože některé věci, které v minulosti dělal, tak byly mimo a je to vlastně 7 let zpátky. A on tam měl nějaký jako marketingový přestřel. Samozřejmě zpětně se ukázalo, že mohli vydělat mnohem víc peněz, kdo vydělává víc peněz než Ronaldo, nikdo, kdo vydělává víc peněz z trenérů než Mourinho, nikdo. Takže takže oni jako si dokážou vydělat dost. Ale tohle jako za mě není, jako tento první byl totální přestřel na toho Raula Casillase. Tohle bylo na chování Ronalda a Mourinha a to v těch letech 14-15 nebylo úplně jako nejlepší. No. Já už jsem se právě bál, že by spochybňoval třeba výkonnost Ronalda, víš? Ne, jakože, ale například na Raula je tu hrozně toho vela. Jakože fakt, další pro na Casillase. Casillase milují všetci, něco úžasné. Je to úžasné, ale určitě dává... Ale určite dáva vám to futbal. Uvidíme, Casillas nie je ani vysoký, ani dobre nevidí. Povedal som to Guinnessovi, človeče, vezmi ho k oftalmologovi. Myslím si, že nevidí dobre, pretože mu z diaľky strieľajú a Rovnako je to aj s ostatnými. Hovorí mu, tento chlapec z diaľky dobre nevidí. Prisahám, že som mu to povedal. Nemyslí si, že je to lož. Povedal som to kvôli nemu, pre jeho dobro. To bola celkom dobrá správa, ale napríklad ďalšia správa. Pardon, mal som to tu. Bolo to veľmi kruté. Kde to je? Lebo v tejto nahrávke to bolo. Del Bosque nie je futbalovým trénerom. Ľudia, ako keď hovorím, že Casillas nie je brankárom Realu Madrid, nemám ho naozaj rád. Nie som ním vôbec posadnutý. Len si myslím, že Del Bosque je opakom futbalového trénera. Dôkazom je, že keby bol trénerom, trénoval by. Dobrí hráči a tréneri trénujú pre jeden alebo druhý tím, ale nemá tím, pretože jednoducho nie je tréner. Blablabla, pokračuje to ďalej, ale opäť narážka na Casillasa. Ďalej tu je na Figár, opäť Raula a podobné veci. Neviem. Na Coentra tu je niečo. Fakt tých nahrávok a tých správ je tu strašne veľa. To je crazy, no. Hlavne ten Casillas to tu akože brutálne akože schytáva, akože strašne. A keby som mal priniesť ďalšieho z Juventusu a viem, že sa vám to veľmi páči, priniesol by som Buffona. Bolo by to také lacné, pretože Casillas nie je brankárom Realu Madrid. Čo vám mám povedať? Nie, nikdy nebol. Bola to naša veľká chyba, ale ide o to. Obdivovať ho, milovať ho, rozprávať sa s ním, brániť ho... No je tu jeden z veľkých podvodov. No a takéto veci. Potom tu je niečo o jeho priateľke, že Ikerová Sara Carbonero nie je príliš inteligentná. Ako jej to Iker môže povedať? V televízii uvedla, že kauza Ramos a Mourinho a blablabla. Čiže je tu toho strašne veľa tých Florentínových nahrávok. Či sú pravdivé? Za mňa asi áno. Väčšina takýchto vecí je akože fakt pravdivá. Ono sa to potom snaží spochybniť, ale... Ten Casillas to schytáva veľa v tých nahrávkach. Akože chlapci z Hala Madrid to pekne prepísali, je to asi v 4 alebo v 5 článkoch samostatne. Ale nepozveme si je na podcast, že by sme to tam probrali, to by asi bylo lepší. Ne? Myslím, že tohle, jako, ja nechápu, jak to, že si to ke mne nedostalo. Jako, no lebo to ono, ja som to fakt ani nikde nevidel, akože vo svete, že by sa to riešilo, alebo podobne. Fakt nikde. Iba skrz to, že sledujem Hala Madrid na Instagrame, chlapcov sledujem na Instagrame a tam som to zachytil, rozklikol som si to a bol som trošku taký, že zhrozený z tých konverzácií, ako samozrejme ja viem, že futbal je nekompromisný biznis a podobne. Takže takéto nahrávky my presne nevieme, že aké sú tam tie vzťahy a takto, ale
Napríklad niekto sa môže čudovať, že prečo Casillas odišiel a potom vidíte také tie náhrávky, síce je to 6 rokov skôr, ako Casillas odišiel, ale aj tak už niečo tam proste, už v roku 2006 tam proste niečo muselo byť. Mm. Hej, keď tam vyslovene na Casillasa v roku 2006, čo podľa mňa Casillas patril k najlepším brankárom na svete, sú tam také správy, že on nie je brankárom Realu Madrid, nikdy ním nebol a že Raul je podvod a takéto veci, to sú akože pre mňa veľmi silné slova. To je jako extrémní, jakože no. Úplně extrémní. Zrovna na ně dva, který by umřeli za Real. No, no právě. Ale to jakože Perez jako je přeplej, no. To jakože mě to úplně jako nepřekvapuje, jako to, že on jakože to jako on je, ale tohle je za mě jako velký přestřel, no. A nedivil bych se, kdyby s Ramosem bylo něco podobného. Mm. Víš, a úplně jsem si říkal, ty vole, jak něco takového vzniklo, no. Víš, že Perez, ty vole, dal do opravny, svůj telefon do opravny, ty vole, já zapomněl, nechal tam simku, vole. Víš, by bylo nejvíc vtipný, kdyby to vzniklo třeba takhle, ty vole. Víš, ano, by mu kradli tu simku, ty vole. Nebo vytáhli ty nahrávky, no. No to je asi jedno. Pojď to, pojď kámoše Pereze. Jo. Messi. To je šialené, neviem vyjadriť šťastie, aké cítim. Lionel Messi po víťazstve vo finále Copa America vyzdvihol jedinečnosť tohto úspechu pre neho aj pre celý argentínsky futbal. Triumf venoval nielen rodine, ale aj bývalým spoluhráčom. Zároveň pochválil celú generáciu súčasných hráčov Argentíny a trénera Scaloniho. Musel som vyťahnuť tento trn a dosiahnuť niečo z repre. Dlhé roky som bol k tomu veľmi blízko. Vedel som, že v istom momente to príde. Som vďačný Bohu, že mi doprial túto chvíľu vo finále s Brazíliou na jej ihrisku. Myslím si, že Boh pre mňa ponechal tento moment. Myslím si, že si stále neuvedomujeme, čo sme v skutočnosti dosiahli. Je to niečo viac ako len to, že sme majstrami. Teraz sme veľmi šťastní, oslavujeme, ale je to zápas, ktorý sa zapíše do histórie. Vzhľadom na to, že sme vo finále porazili Brazíliu, ktorá hrala doma, uviedol kapitán Argentíny. Messi zdôraznil dôležitosť trenera Scaloniho. Je to jeho zásluha, to čo urobil, čo vybudoval. Myslím si, že od začiatku tohto procesu uplynuli 3 roky. Neustále sa rozvíjal, pre repre chcel vždy to najlepšie. Dokázal vytvoriť veľkolepé a víťazné mužstvo. Zaslúži si uznanie. Amerika už dlho nebola juhoamerickým šampiónom a Amerika? Argentína už dlho nebola juhoamerickým šampiónom a dnes to dosiahla pod jeho vedením. Otázka, je Messi GOAT? A tak Messi je král, jakože... Ale či je GOAT? Za mňa osobne aktuálne je. Ja som to povedal. Za mňa je cez Ronaldo. Aktuálne určite áno. Jako, co to znamená aktuálne? No, keby mi teraz sa niekto opýta, že kto je najlepší hráč futbolovej histórie, tak poviem bez váhania Messi. Ja mám proste jedva. Jako letošní sezón mi lepší Messi, ale bez ohledu na to, jestli vyhrál s tou Argentínou nebo nevyhrál, tak za mě byl král už předtím. Jako pro určitě mě, ano. Pro mě toho ano, ale... fakt moc nemění. Upřímně toho pro mě moc nemění. Jako jsem mega rád, že Messi mu se to povedlo, že dotáhl něco i z reprezentací, ale pro mě osobně jako jeho americký prostě pro mě ta Copa America nemá prostě žádný velký vliv, dokonce na to finále jsem se ani nedíval, když jsem říkal, že se na ní možná podívám, ale víš, že já jsem ani nevěděl, že se Copa hraje prostě. Ako to je takže fakt, ale to je... čo sa Messi mu dlhodobo vyčítalo, bolo, že s Argentínou nič nedosiahol. Mm-hmm. To bolo prostě jeden z mála argumentov, poviem to, nie nás, ale prostě hlavne takých tých hejterov Messiho, že nikdy nič nevyhral a Ronaldo vyhral majstrovstvo Európy, niekto teraz vyťahuje Ligu národov, hej, akože škandál. Jako, ale, jako za mě furt ale, porovnávat euro s kopou je úplně mimo. Za mě no ano, ale jako, že Messi za to nemůže, se narodil. Jako, ne, že... vím, že za to jako nemůže, ale za mě nemůže dávat, jako, vím, že prostě pro ty jeho americký fanoušky OK, ale nemůžeš prostě porovnávat to, jakože kopu a euro nie, na jednu úroveň, prostě, to prostě nejde. Ale Messi to prostě doteraz nikdy nevyhrál, vždy se mu vyčítalo, že tu Argentinu nevie dotiahnuť ani k tejto trofeji, poviem to takto, ty vravíš, že takej trošku druhoradej, aspoň si to naznačil a prostě teraz sa to dosiahlo, konečne. Vzhľadom na to, že Messi reálne atakuje 7. zlatú loptu, to je prostě fakt. Mm-hmm. Fakt, za mňa aktuálne
tím nevím, že prostě keď sa ma niekto opýta, že kto je najlepší hráč histórie, proste poviem Ronaldo a Messi. Vždycky to poviem. Ale keby už aj niekto veľmi tlačí, povedz jedného, ja aktuálne poviem Messiho. Seriózne, akože aký má teraz rok, brutál. 7. zlatá lopta podľa mňa je brutálne blízko. Veľmi, veľmi blízko. Jediný super je Lewandowski, ktorého podľa mňa Messi porazí marketingovo alebo takým celkovým hypom. Možno aj keď bude trošku slabší. Vyhrať 7 zlatých lopt, Ronaldo má iba 5. Ja viem, že je to iba nejaká trofej, o ktorej iba niekto hlasuje. Ale už je to opäť nejaký náskok. Neviem, za mňa osobne, keby si musím seriózne nejako fakt vybrať, že niekto mi tu stojí s pištolom pri hlave a poviem Messi. A to som pred pol rokom tvrdil Ronaldo. Já jsem na tom úplně furt stejně jako před půl rokem, což je, že dávám prostě na stejnou úroveň a prostě jsou momenty, kdy je Ronaldo dal, jsou momenty, kdy je Messi dal, teďka nedávno Ronaldo, nebo ne nedávno, už to je nějakou dobu, jako Ronaldo si určitě hodně uškodil tím, že odešel do Juventusu, hodně. Tak zpětně to zůstal, můžeme povedať. No jednoznačně, jako on kdyby zůstal v Reálu, tak určitě na tom mnohem, mnohem líp. A to ani Reál na tom není jako nějak skvělé. Ale určitě byl na tom jako v Reálu líp. Ale i tak to vidím prostě furt stejně. Jako on i prostě v tom Juventusu zase v jiný lize a tak dále. I zase i tam je dominantní prostě. Takže za mě nedá se to rozhodnout. Nedá se to jako hodnotit. Za mě oba dva jsou okay, jako no. úplný bohové. No. Nejsi až taky odvážný jako já. Ne, já to tak fakt jako reálně nevidím. To není o tom, že bych nebyl jako, že bych nechtěl říct, že jeden nejlepší, druhý horší. Ale ani kdyby si prostě nejsou. Musel povedat oni... jedného. No dobře, teďka momentálně, pokud budeme hodit aktuální formu, tak máme si lepší aktuální formu. Má lepší aktuální rok. To je fakt. To je tak. Ale pokud budeme hodnotit kompletně, tak jsou podle mě prostě, víš, to se to furt převažuje ze strany na stranu a příští rok se stane třeba něco úplně jiného a zase to úplně otočí. Za mě je to prostě je to prostě za mě na stejno momentálně. Tam by se muselo stát něco úplně, že jeden dá 15 gólů za sezónu a ten druhý dá 40. Víš, že prostě nevím, za mě furt jsou hrozně blízko. Hrozně blízko si jsou. To je pravda. Takže já mezi nima furt jako no furt to mám jakoby na stejno, no. Ok, pojďme dále. To je tvoja. Jsi tu? Jo, já jsem si vypl mikra, když jsem kašlal. 7. Wolves vyřešili otázku brankáře. Přišel Portugalec José Sá. Anglický klub si opatřil novou jedničku z Olympiakosu, přišel José Sá. 28-letý golman podepsal ve Wolves smlouvu na 5 sezon, opačným směrem putuje suma 8 milionů euro. Olympiakos na chystaný transfer zareagoval již dříve a zajistil si služby Tomáše Vaclíka. Místo v kabině Wolves naopak uvolnil Rui Patricio, ten přestoupil do AS Řím. Sá v minulosti hájil barvy Martima a FC Porto a v předním řeckém klubu strávil celkem 3 sezóny. V jejich průběhu získal 2 mistrovské tituly a jednou se radoval z triumfu v tamním poháru. Hele, je to Portugalec a slyším o něm poprvé, což není dobrý znamení. To je jedna takže, věc. Asi tak. Nevím, či byl vůbec na Eure, asi ne. Nevím, ale jakože já fakt o něm vůbec nevím a to jako znám každýho skoro Portugalce, který je nějak aspoň trochu to zajímavý. Další věc, co mi tak napadla, že Vaclík je do Olympiakosu, hovorilo se o Reále Madrid. No jasně, ale jde tam a jde dělat jedničku, jako víš. Jakože zjavně. Jde tam jako, no jasně, ono se řešila Neapol, se řešila velmi jako aktivně, ale prej odmítl Neapol kvůli tomu, že neměl být jasná jednička, ale měl bojovat o jedničku s Meretem. Mm-hmm. A nebo o Spinou, teďka nevím. A nebo s oběma dokonce. No. Takže to je prostě jako úplně mimo. A jsem mega rád hlavně, že nešel do té Neapola, jsem se hrozně bál, že půjde tam. A za mě Olympiako skvělá volba, navíc tam má hezký peníze. Bude dostávat 1,2 milionu euro ročně. Mm-hmm. To vychází okolo
2,5 milionu na český měsíčně, to jsou dobrý peníze. Hodně. Ne, jako hodně, v klidu, když si děláš 2,5 milionu měsíčně. No. Hodně na nás. Další věc, co mi napadla při tomto přestupu, bylo, že era Portugalčanov asi pokračuje v Wolves ďalej. Majú aj trénera portugalského nového a zjavne pokračujú vlastne v nákupe Portugalčanov. To je taká akože ďalšia vec. No a ďalšia, že náš Jose si ho vzal. Rúja Patricia. Vieme, že AS Rím dlhodobo potrebovalo golmana, no a vzal si takéhoto borca. No. Takže... Čo chcem si říct? Nič, akože len tak akože konštatujem, že Patrici odchádza vlastne za Jose Mourinhom, akože krajanom, poviem to takto. Že Jose už rieši tú otázku brankára od začiatku. Pretože vieme, že tam bol Olsen, potom tam bol ešte nejaký z Betisu bývalý gólman a vždycky tam bol Vájs nejaký problém s tým brankárom. Teraz tam prichádza celkom osvedčený, poviem to, gólman. Jo, Patricio je istota, jako úplná istota. Takže... Čiže toľko k tomu Mourinhovi, ktorý bol už mimochodom aj oficiálne predstavený a mal veľmi zaujímavú tlačovku, kde vlastne rozprával o tom, ako bol vnímaný médiami v dobe, keď trénoval Manchester United, že to bolo brané ako neúspech a že iným by to bolo brané ako obrovský úspech. No, odporúčam vám si to pozrieť, je to veľmi komické. Ja som to videl. Ste, Jose Mourinho si dáva bomby aj v AS Rím. Aj keď už tak nebude asi na očiach, ale bude prdel stále. Minimálne jo, vyhlásenia. Jo. Jako momentálne môj nejoblíbenejší tým v Itálii jednoznačne AS Rím. Je to tak? Jednoznačne. Jako jednoznačne. Jestli niekomu přijú titul, tak Římanům, pretože proste chceme Mourka zpátky na vrcholu. A kámo, kdyby to podělal v AS Rím a šel nikam jinam a stejně bych mu furt přál. To je prostě král. Hele, nechci ho v United už, to určitě ne. Ale kamkoliv půjde, tak já mu budu hrozně přát, protože prostě ho mám rád. No. Van Gaal späť k Oranies. Pred pár rokmi už síce oficiálne ukončil kariéru, ale aktuálne sa mu rysuje tretí angažmá pri holandskej repre. Van Gaal o necelý mesiac oslaví 70-ku, ale vedenie holandského kráľovského futbalového zväzu potrebuje po okamžitom prepustení Franka de Boera po neúspechu na majstrovstvách Európy rýchlo vyriešiť trénerskú otázku. A želaním číslo 1 je charizmatický Van Gaal, ktorý už reprezentačný tým Oranies viedol v rokoch 2000 až 2002. Respektíve 2012-2014 a na majstrovstvách sveta v Brazílii s ním vybojoval bronzové medaily. Večný idealista Van Gaal sníva o titule majstra sveta z Oranies, ale má aj svoj súboj požiadaviek. Zväzoví športoví riaditeľia Nico Jan Hogma a Eric Goody už vycestovali za Van Gaalom do jeho portugalského bydliska, aby s ním prerokovali podmienky zmluvy. Zatiaľ sa nedohodli, iba zhodli na tom, že je kandidát číslo 1, informoval holandský denník. Van Gaal počas trénerskej a funkcionárskej kariéry pôsobil viackrát v Ajaxe, Barcelone, trénoval Bayern a Manchester United. Nedávno vydal knihu o vrcholoch aj pádoch svojej trénerskej kariéry. Obsahuje aj kapitolu MS 2014 a zisk bronzu. Mimochodom, to by ma veľmi zaujímalo ako tá jeho kniha, pretože Van Gaal je proste veľmi dobrý tréner spätne. Ako viem, že my ho súdime hlavne z čias United, ale spätne to, čo dosiahol s Ajaxom a podobne, akože klobúk dole. Okay. Jo, určitě bych si ji přečet, jako kdyby byla v češtině, tak 100%. Ale mě zaujímalo, že na United, protože on se stále vyjadruje o United velmi kriticky, že tam to vůbec nefungovalo. Zle se no, jako, vyjadruje no, na... Nefungovalo, no, protože se na to nedalo dívat. No, ale jakože on tam velmi kritizoval i toto, že bankár to tam riadí a takéto věci. Čiže on velmi porovnával Bayern a United. To jsou dva kluby, které trénoval vlastně po sebe. Medzi tým bolo Holandsko, čiže z tých rozhovorov Van Gaala to tam je asi zjavné, že v tom United mu to veľmi nepasovalo a že to dosť kritizoval tam. No a čo vravíš na to, že sa má vrátiť späť k Holandianom? Pro mňa klíčový sa nevrací do United. Jo. To bych sa bál, tyhle, z toho ich noční múry, ale... Hele, nevím... Hele, ja som možná asi rád, to asi bude sranda. Já si bude sranda, ale jakože je to fakt trenér, který ho jako nemůžu vystát. No. Jakože skrz to prostě, jakým způsobem hrál United. On jakože osobnostně byl úplně v pohodě, tam jsem s ním žádný problém vůbec neměl. Byla ještě prdel, abych jsem povedal. Jo, byla právě sranda, ale ale jako fakt jako za mě nejhorší trenér, který kdy trénoval United, je právě Van Gaal. Pro mě osobně. Souhlasím. Takže
takže to jako... To nám akože fanúšikom United akože brutálne. A mne to presne, toto inak, presne mi povedal aj Štepán, že hovorí, no, že vy sa myslíme, že ja nemám rád akože Guardiolu, pretože ako trénoval Bayern, a že ty nemáš rád Van Gaala, ktorý bol ale tiež inde úspešný, ale ty ho nemáš rád, pretože to dokurvil v United. Uh-huh. Taký dal on point. Na druhú stranu Guardiola vyhrával aspoň tie trofeje. Sice Ligu majstrov nevyhral, neviem, aké mali oni očakávania, že akože má to šťastný zmysel, ale akože porovnávať Guardiolu v Bayerne, ktorý tam chodil do toho semifinále, vyhrával tie tituly, s Van Gaalom, ktorý hral fakt totálne nepozerateľný futbal a ešte nemal ani úspech, je podľa mňa už trošku mimo. No, tak jako, hele, takhle. Ale myšlenka je dobrá. Myšlenka je dobrá, ale samozřejmě, jakože prostě Guardiola ze 3 sezon vyhrál 3x titul. Fakta. A byl 3x semifinále, myslím. A byl 3x v semifinále možná, no, takže to jsou prostě fakta. Van Gaal, nevím ani, jestli vůbec byl v Lize mistrů, ty vole. No, to raz bol. No. A myslím si, že jeho největší úspěch byl, když byl čtvrtý, jako. No. To je jako, víš, to. Jako myšlenka fakt dobrá, ale víme svoje, no. No, jasně. Takže asi toľko. 9. Giroud přestoupil z Chelsea do AC Milan. Chelsea dostane 1 milion eur, další milion pak může AC Milan doplatit na základě bonusů. 34-letý mistr světa podepíše dvouletý kontrakt s ročním platem 3,5 milionu euro. Giroud v minulosti střílel branky za Montpellier nebo Arsenal a na Stamford Bridge strávil 3,5 roku. Po drtivou většinu angažmá u Blues přitom plnil roli náhradníka. I tak stihl 119 soutěžních utkání a v nich nastřílel 39 branek. S klubem vyhrál Evropskou ligu a rozloučil se triumfem v Lize mistrů. Výborný fotbalista. Jakože Giroud na to, jak málo hrál, tak byl stejně hrozně důležitý pro Chelsea. Kámo, 124 zápasů a 40 masakr, gólů, když to zaokrouhlíme. No ale kámo, kolik z nich byl v základu? No 30 právě. Možná. Že jako fakt skvělý, jakože jakým způsobem se dokáže Giroud adaptovat, tak to je za mě jako unikátní a pro AC Milan velmi dobrá posila, co se týče individuálních věcí, co se týče koncepčních věcí, to je asi horší, když 39-letýho Ibrahimoviče na hradě 34-letý Giroud, tam už bych dal nějaký otazník, pravda, je o 5 let mladší, což jako je dobrý, když máte hráče, který mu je 32 a nahradí ho někdo, komu je 27. V ten moment to je dobrý. Že někomu 32 nahradí ho někdo, komu je 34, tam bych dal menší otazník. Ale... Myslíš, že uvidíme Žiruda s Ibrom spolu v základě? Tak určitě někdy, jako jo. Nemyslím si, že to bude pravidlo, ale určitě někdy, jo. Ale keď se to pozrieme čisto, tak z logického hlediska. Koncepčné věci upusme, to je úplně z cesty, jo. Hmm. Ale vieme, že Zlatan už má svoj vek, trápil ho aj minulý rok zranenia. A vieme, že proste ak nehrá, tak vyslovene strelec tam nebol. Ako nejaké góly dal Rebič, niečo dal možno Liao, niečo dal ten, ale vyslovený líder ofenzívy tam proste nebol. A tým nechcem povedať, že Giroud má byť akože náhradníkom iba za Ibru a že Ibru nemôže posadiť, ale v dobe, keď Ibra sa zraní, tak na toho Žiruda podľa mňa sa dá oveľa viac spoľahnúť ako na ostatných hráčov ACčka a ako na Mandžukiča, ktorý tam bol pol roka. Jako naprosto. To je, podľa mňa to je i dôvod, proč ho ako berou. No práve. Akože fakt koncepčné a takéto veci úplne mimo, ale zraní sa Ibra, veľká strata, ale človek si povie, ale je tam ten Žirud, ty vole, on vie dať tých, poviem to, 13-14 gólov za sezónu. Jo, a proste už to utrpenie bude trošku menšie, no. Aj keď vravíme, no koncepčne, akože hrať to s 30 alebo 40 ročným hráčom a s 35 ročným hráčom je už trošku na zamyslenie. Ale vzhľadom na okolnosti nemôžeme byť až tak kritickí, no. Tak ani nejsme. Ja trošku. Tak trošku jako musíme být, to je ta koncepce tam jako chybí, samozřejmě bylo by ideální Ibru nahradit někým, komu je prostě 25, ale AC na to ani nemá peníze a Giroud je za málo peněz, ho
hodně muziky, takže já osobně bych v případě ACčka Žiruda bral taky, takže jako... Asi tak. To je asi odpověď na to, jestli jsme kritický nebo ne, protože já bych ten přestup taky odsouhlasil. Žirud prostě má tu výkonnost dlouhodobě. Berbatov o Philipsovi. Bol by som rád, ak by sa upísal United. Záložník Lícu sa na Euro 2020 predvádzal vo veľmi dobrom svetle a o 25-ročného defenzívneho záložníka má údajne záujem Liverpool. Calvin Phillips opäť vynikol jedným z hráčov turnaja a predpokladám, že skôr či neskôr z Lícu odíde do väčšieho klubu. Ponuky prídu po Eure. Jeho hra je zrelá a svižná. Vie, kedy má z loptou pobehnúť a kedy ju nahrať. Bol by som rád, ak by sa upísal United, povedal Berbatov. Philips, poviem to, celkom dobré euro. Prvý zápas úplne famózny, zvyšok veľmi dobrý alebo dobrý. Určite je to jeden z tých hráčov, ktorý upúta pozornosť v Líci, možno spolu s Patrikom Bamfordom a Rafinhom. Že Philips, už keď vlastne Líc postupoval do Premier League, tak sa o Philipsovi rozprávalo ako o najlepšom hráčovi. Nebolo to veľmi z cesty. Bolo to akože pravdivé, Philips zapadol veľmi dobre. Vieme, že na Eure mu Southgate trošku zmenil rolu, ale skvelo sa s tým popasoval. Za mňa bol, poviem to asi tak trošku prehnanie, ale tak na plnú hubu, že za mňa bol dvakrát lepší ako Declan Rice. Souhlasím, naprosto, ale akože... Hej, a to... Neviem, jestli dvakrát to lepší, trošku, ale určite bol lepší akože a zastínil ho. Tak akože... Trochu akože prestrelím, ale prostě bol lepší. Ale určitě se zhodnem se v tom, že ho zastínil. Určitě, prostě. Akože seriózně, to dvakrát lepší je akože trošku prehnaně, jo. Ale len ten point, že Declan se tu hypuje 3 roky alebo koľko a fakt Calvin Phillips ho brutálně zatienil. Takže toľko taká moja poznámka. No a čo týka toho Liverpoolu, tam to uvidíme, ale akože dávalo by to zmysel, otázna je cenovka. Ako fakt, protože ja osobne by som za neho viac ako 40 nedal nikdy. No jasne, ten zase bude 180 i to no, no práve, hej. A to mal reálne akože fakt jeden top zápas na tom Eure. Ale měl skvělou sezonu v Líci, jako už to není jako o tom, že by teďka vystřelil na Euro. On měl už skvělou sezonu jako v Líci, ale potom Euro ta cena bude úplně nesmyslná, já bych ho nechtěl vůbec. Upřímně, já bych ho nechtěl, protože ta cena bude prostě... Potom je 60 a plus. A kvůli tomu bych ho nechtěl. Za takovou cenu to je úplně nesmysl. To je rovnako nesmysl. On je výborný fotbalista. No, to tak ten je úplně. Když ti povedal, že Declan má stát 70 milionů, tak si pověl, jakože kurva. Jakože... V čem, víš co, hele, v čem je lepší než Renato Sanchez? No. Víš, jakože reálně, který taky odehrál výborný euro. Možno a... to mi se nezranil. Možno. A i to se Declan zranil tohoto sezonu. No a hlavně Renato jakože měl, potom je vlil jako pravidelně nastupoval, že tam nebyl nějak zraněný. Tu sezonu bol, opět mal tam nějaké drobné zranění. No, ok. No ale každopádně, prostě jako víš, a to bylo jenom... Prostě po Francusku alebo Německu najdeš kvalitativně rovnakých, možno i lepších futbalistů. Vy například, vím, že nie sú to rovnaké posty, ale například taký Neuhaus bude stát 35, ale borec, povím to, je dvakrát lepší jako Declan Rice. Jo, souhlasím. Je za mě taky Neuhaus lepší. Ale je to tím, že není Anglá, není tolik hypovaný a nikdy ani tolik hypovaný jako nebude. No. Další věc. Jako vem si, když Rice nebyl ani nejlepší záložník ve West Hamu letos. No jasné, no nebyl. To mluví jako za vše, prostě Tomáš Souček ho jako zastínil. No právě, že když Rice stojí jakože 60, kolko má stát Souček? Ne, asi, to Souček vyšel 120, ne. Jako chápu, on je zase mladší Declan, jo, takže víš, že... Ako jo, chápu, aj iný typologický post, aj všetko, my tomu rozumieme, ale akože ten point ide. Že ak Declan na tom svojom poste stojí 70, tak ty vole Souček musí stať kurva 100. A to je práve o tom, no, že ty Angláni sú hrozne ako niektorí přeceňovaní, akože niektorí ne, ako proste Foden, Mount napríklad, první co mi napadli, sú výborní. Ale některý ty hráči jsou fakt jako přehnaně. Declan je dobrý fotbalista. Dokonce si ho víme představit v United. Určitě, jako je to výborný, je to stejný toho Philipsa, jako určitě jo. Ale ne za takhle nesmyslně přestřelenou cenu. To je jako úplně mimo, totálně. Ale úplně. Totálně. No, to totální skandál. No a hned další je Tomáš.
Souček věří, že další sezona bude minimálně stejně úspěšná. V uplynulé sezóně dal jako první český hráč v historii 10 branek v jedné sezóně Premier League. Přitom je defenzivní záložník. Viděl jsem, že je šance to dosáhnout. Je to i pro mě velká věc. Ale není to tak, že bych se na to soustředil. Občas si říkám, že jsem defenzivní záložník a nechci, aby se o mě psalo, že jsem nedal 4 zápasy gól a jsem z formy. West Ham nečekaně skončil na 6. místě Premier League a vybojoval si účast ve skupině Evropské ligy. Po posledním zápase za mnou přišel trenér David Moyes a oznámil mi, že jsem v Evropské lize. Já mu odpovídám, že to znám každý rok ze Slavie. Je král. Akorát mu tam měl říct, že ze Slavie jsem hrál Ligu mistrů. No a teď jsme se o Tomášovi bavili, já ani jsem nevěděl, že to je jako další téma, no, takže skvělý, jako úžasný rok, dokonalej, naprosto famózní, jakože tam není co dodat, tam můžou být jenom superlativa. Hodně by mě překvapilo, kdyby West Ham byl stejně, kdyby West Ham znova skončil v top 6, tak to by mě naprosto jako až šokovalo. Ale samozřejmě budu jim určitě fandit, už jenom kvůli Tomášovi, už jenom kvůli Coufimu, tak jim určitě jako fandit budu. Plus, jestli se tam vrátí ještě i Lingard, jo, který tam vlastně teďka hostoval, tak určitě budu West Hamu hodně fandit. A vlastně po United to asi bude můj nejoblíbenější tým v Anglii, pokud tam právě bude jak Coufal, tak Souček, tak i Lingard, tak určitě jako jim budu fandit nejvíc, hned po United samozřejmě. Ale tyjo, že by měli zopakovat tu sezónu, tak by mě to fakt hodně překvapilo. No. Za mě absolutně, bez šance. Taky no. A mě by nepřekvapilo, kdyby byli 12. No mě taky ne. Jako já bych si je tipl na top 10, ale... No, ale jako top 10 myslím spíš takový 9., 10. místo. No. Mhm. A keď samozrejme uvidíme, aké nákupy, teraz im tie nákupy Moyesovi vychádzali, či už je to Bowen, či už je to Souček, Coufal, či už to bolo hosťovanie Lingarda, aj ten Benrahma, hoci sa tam aklimatizoval, nehral až tak veľa, ale dá sa povedať, že to celkom vyšlo, takže od toho to samozrejme bude akože hodne závisieť, vieme, že proste prestupy robia veľa, to ešte ťažko nejako hodnotiť. Základ je tam relatívne fajn, ale veľa bude záležať od tých hráčov, že koho vezmu. Sice tých hráčov, ktorých vezmu, možno my ani nebudeme poznať, respektíve iba nejako okrajovo, ale otázka je, ako tí hráči koniec koncom budú hrať a my to už potom budeme vedieť posúdiť. Hej? Pretože ak príde nejaký hráč, ja neviem, z Norviču, tak my sme Norvič nesledovali, ale keď typologicky tam zapadne alebo bude hrať fakt dobre, že tie prestupy im výjdu, tak verím tomu, áno, top 6 je reálna, pretože bude tam nejaký útočník, bude tam ten Souček, ktorý dá gól, bude tam, ja neviem, ten Benrahma a tak ďalej, tak ďalej. Verím tomu, že s tým Moyesovým futbalom, ktorý on hrá, fyzickým a takým silovejším by to mohlo ísť, ale musí nájsť tých hráčov, musia ich určite zaplatiť, no. To by pre West Ham nemal byť problém, no a tí hráči koniec koncov musia predvádzať nejaké výkony. A my tých hráčov, no poviem to rovno, 95% alebo 5 zo 6 nebudeme poznať. No ja si hlavne myslím, že by mohol hodne pomôcť odchod toho Declana. Kdyby ho fakt strelili za nejakých 70 a investovali to do ofenzívy, tak si myslím, že... Podľa mňa oni do ofenzívy aj tak zainvestujú. Predajú Declana alebo nie. No, jako určitě, ale když ti přijde 80 mega víc, tak jako... No, zase, když investuju do Halera, tak... No, to je druhá věc. To je další věc. Ten Tammy Abraham, kámo, to prostě musí. Jo, tak to já si taky myslím, že Tammy bude pro ně číslo 1 a že prostě ta cenovka bude nějakých 35-40, no, nakonec. Čo by bylo aj tak celkom fajn, podle mě. Já osobně bych do toho šel v tomto případě pre West Ham. Já taky. Mladý Angličan, vyjedávat góly... typologicky sa tam hodí, prečo nie? Práve a zároveň víš nejenom, že umí dávať goly, ale je proste i vysoký v tých soubojích, je rýchlej zároveň. Rýchlej, to je dôležité. Tam, a práve, že jak rýchlej, tak vysoký. Má proste oboje a v tých soubojích jako to dokáže ustáť. No. Takže myslím si, že pro Moyese by mohol byť ako ideální útočník. No. Súhlasím. Pavel Nedved reaguje na špekulácie o odchode Cristiana Ronaldo z Juventusu. Cristiano by
by sa mal riadne zapojiť ešte tento mesiac do prípravy Juve. Podľa riaditeľa klubu Pavla Nedvieda nemá vedenie starej dámy žiadne indície, že by hviezdny kanonier chcel Juventus opustiť. Cristiano je na dovolenke, nemáme žiadne signály z jeho okolia, že chce odísť z Juventusu Turín. Čakáme ho, vrátiť sa má okolo 25. júla, tak ako to bolo v pláne. 36-ročný Ronaldo má s Juventusom ešte rok platnú zmluvu. O budúcnosti Ronalda v Taliansku sa špekulovalo od konca minulej sezóny, ktoré Juventus neobhájil ligový titul a neúspel v Lige majstrov. V tabulke Serie A skončil 4. a vybojoval si účasť v Lige majstrov aj v aktuálnej sezóne. V tomto ročníku musto povedie staronový tréner Massimiliano Allegri. Za mňa osobne Ronaldo ostane v Juventuse, hoci ja si to neželám, neprajem si to, ale myslím si, že ostane. Ja neviem, prečo sa mu tam tak páči, alebo či fakt si myslí, že ten tým je tak skvelý, ale neviem prečo tam chce ostať, ale ja si myslím, že ostane. Bohužiaľ taky, no. Teď. Žiadne signály, fakt ako tam hovorí, práve, to nervie, no. Nejdú. Skončilo euro, žiadne vyjadrenie, akože ešte máme nejaký ten čas do tej prípravy, ale podľa mňa, keď sa nič nezačne, ani nejaký šum do tej... Pardon. Dokým nezačne tá príprava, tak asi odíde, veď ako reálne 14. augusta končí prestupák, ak sa nemýlim. Pro mňa je to sklamání, ja som si hrozne přál Ronalda jinde, uteče mu další rok. Vím, potom prostě po sezóně bude moc odejít zadarmo, takže bude si moc vybírat z lepších nabídek. Já jsem například čítal, že údajně se hovorí o ročnom predložení. Z pohledu Ronaldo. Fakt? No. Tako, nič ofiko, ale čítal jsem o tom, že vraj má dôjsť k ročnému predložení. Pro mě je to hrozný zklamání, protože Juventus zase není aktivní na přestupovém trhu, ani nemůže být, že mají finanční problémy. A je to pro mě zklamání, protože prostě z pohledu Ronaldo to není dobrý a chtěl bych ho mít víc, jako ne víc na očích, ale já bych se na Juventus klidně koukal pravidelně, kdyby mě ten jejich fotbal bavil. Já mě prostě nebaví, protože tam prostě nemají ty fotbalisty, který to dokáže nějak rozhejbat. No. Baví a lidi, tak. A pod Allegrim to jiné nebude. Ale můžu vyhrávat. Právě, no. Hele, uvidíme, no, jakože já jsem z toho právě trošku smutný, z toho, že jsem čekal, že víš, Portugalci vypadli a čekal jsem, že se něco začne dít, že se začne řešit něco hned, víš, ale je to všechno hrozně klidný, no, a vypadá to, že se Ronaldo fakt vrátí do Itálie. No, jako něco buchnout samozřejmě vždycky může. Mohlo, já bych se ho hrozně moc přál v té Paříži, ty vole, ale ty vole, ale nevěřím tomu teďka už, hele, na začátku Eura jsem byl mnohem pozitivnější a fakt jsem věřil tomu, že v té Paříži by mohl skončit. Ale teďka jak vypadl prostě. Ani práve, no. Strašně ticho, to je jakože fakt možno zajtra strelí internet, že zrazu Ronaldo něco povie alebo fakt něco se uděje. Vieme, že Nedvěd rozprával, že prostě Pirlo a Ronaldo ostávají a prostě Pirlo bol do týždňa preč. Ale zatiaľ tomu fakt nič nenasvedčuje. Žiadne šumy, žiadne kontakty, zvažovanie, nič. Proste ticho úplne. Takže za mňa to bude veľké sklamanie, ak neodíde. No ale všetko nasvedčuje tomu, že fakt ostáva. Proste na takýto veľký prestup majú reálne mesiac. No, samozrejme, to sa dá v pohode udiať. Ale OK, hej, žiadny problém. Ale neviem si predstaviť, že Ronaldo bude prestupovať 14. augusta. Jo, akože posledný deň prestupáku, chápeš? No, to by bol hustý, no. No. Takže... Asi také možné. Veľa času ale... už nemajú podľa na ten prestup. Čo je škoda? A na druhou stranu, on proste si môže zase počkať teďka ešte rok. A ten rok môže byť zlomový, vieš, v jeho kariére už. No, práve. Tak, viem, že si to neželáme, ale proste tá výkonnosť už šla dole. Z istej, šla, už to není Ronaldo, furt... ktorý dáva tém, 60 gólov za sezónu, poviem to. No tak to není, ale to už není jako dlouho. No jasné, ale... Ale prostě furt jako je suverénní, nejlepší jako střelec, prostě tady máme všechny ty hypované hvězdy Lukaku a tak, neříkám, že mám špatnou sezónu, ale furt měl o 8 nebo o 9 gólů méně jak Ronaldo prostě. V Serie A. V Serie A, no, takže prostě... To je fakt. Tady můžeme hypovat koho chceme, ale Ronaldo je furt jinde. Akorát, že těch gólů už nedává 60, ale dává jich jenom 30, ale 30 jich dával Andri a do teďka ho hypujeme. To je pravda, to jsou fakty, no. No, takže jako on je furt jako jinde.
ale bojím se toho Juventusu, no, bojím se toho, že prostě ten další rok nebude o nic lepší, že Ronaldo ty góly prostě sypat bude, ale... Nic z toho. Ale jediný, co tak ten Allegri by tam jako mohl udělat úspěch, abych si přál, aby aspoň prostě to skončilo tak, že vyhraje Serie A a po té sezóně půjde do té Paříže, no. To by bylo OK. Ale co tento další rok privezie, je otázka, no. Ako bude ďalej smerovať kariéra Ronalda. Ja viem, že som skeptický veľmi dlho voči tomu, ale fakt podľa mňa to môže prísť z ničoho nič, že proste Ronaldo sa začne trápiť. Hele, stát se to určitě může, jako to jednoznačně, zvlášť v tomhle Juventusu, já se spíš divím, že se to nestalo upřímně, já no. Se fakt divím, že se to nestalo, že to je až jako zvláštní, že se to nestalo, že on furt sype ty góly, přitom, když se koukáme na ty zápasy, tak si říkám, ty vole, odkud to tam dává, jakože kdo mu to tam připravuje, víš, no, takže právě. Je to pro mě jako zklamání, no ale tak. Uvidíme. Ještě furt je čas, dokud jako pro mě naděje žije a momentálně můj největší cíl na přestupák, ty vole, není, aby United někoho koupili, ale aby Ronaldo někam odešel. Tak United někoho koupí, to je jasné. No to já vím, že jo, ale víš, jak to myslím. Pozdravujeme Rafu Varana. Rafa. A pak přijde Rafinha do zálohy. Ed Woodward zle počul. Ne, asi. Kurva. Dobrý, všechno dneska. Jo. Dobrý. Hele, tak díky všem, kdo to dokoukali až sem a vidíme se zase příště u dalšího podcastu, který bude o Liverpoolu, že jo? Jo. Jo, tak jo, tak se vidíme. Skullbusters! Čus.